Ahoj, zdravíme všechny posluchače Tupej hran. Jsem tady já, Šimon Bartík, a se mnou Tomáš Kroček. Ahoj. A pro dnešní díl jsme si pozvali Matyáše Krejčího. Matyáš je snowboardista, který mu je 11 let, takže si myslím, že děláme možná rekordy, co se týče nejmladších účastníků podcastu. No tak jsem sám Maty říkal, že už ve dvou byl, tak... No to je pravda, no tak neděláme. Každopádně čau Maty, vítej. Čau. Čau Maty. Co jste dělali vy v 11 letech? No, nevím. Maty je teďka u nás na podcast, co jsi dělal ty? Jako tři podcasty jsem za sebou neměl. Ještě jsem ani neskákal na lyžích nic. Možná jsem, nevím fakt, co jsem dělal v 11. No. No každopádně tady by se dalo na začátek zmínit, že ty nejenom snowboarduješ, ale wakeboarduješ, děláš parkour, děláš si sám grafiku nějakou, že jo? Jo. Tetuješ. Vaříš. Vaříš nějaký asijský jídla, skateuješ, jezdíš na indoboardu a ještě nám tvůj táta říkal, že nějaký switchboard, to nevíme, co je teda, ale... Jo, to je jakože takovej doplněk na snowboard, že prostě takovej rail, taková trubka a k tomu máš prostě jenom přidělanou desku jako s váskem, že jo? Takže jako snowboard a kolikrát si to vezmu jakože... do takového sklepa u nás a tam prostě skáču. Hezky, takže no prostě to je to, když co jsme byli v tom, že jo, v Bratislavě v Angáru, když jsme pravda, na tom to jsme byli. Vlastně zkoušeli, to bylo dobrý, no, to bylo dobrý. Ale no. Je dobrý s tím jít asi do sklepa, no, jinak by... No, ale je tam strašná ozbena, takže... Jo. A tak lepší, než to skákat sousedům nad hlavou, no. My zrovna máme takový sousedy, že ty bys toho nebyl nadšený. No každopádně Šimba tady... jako on popsal, co všechno děláš, to mně přijde takový jako slušný záběr na třicátníka, který jako je totálně multifunkční, takže v 11 letech obrovský multifunkční kluk. A co je pro tebe hlavní věc teda? Pro mě hlavní věc jakože z části je parkour, protože ten můžu dělat kdykoliv, zima, léto a v podstatě na to nic nepotřebuješ, můžeš to dělat skoro v jakýchkoliv podmínkách, takže pro mě to je jako asi takový jedno z nejlepších, ale jinak, kdybychom si povídali jako ohledně jako nepraktičnosti, tak bych vybral prostě snowboard, no. Tak to jsem rád, že říkáš, protože kvůli tomu jsem trošku se zarazil teďka. Jsme si tě pozvali, protože tady máme celou stránku dotazů na snowboard a ne na parkour teda. Ale tak samozřejmě tomu taky můžeme dát nějaký prostor. Nicméně ještě bychom rádi taky zmínili, že ty jsi s sebou vzal tady tetovací strojek, jo? A v bonusové části na herohero.co/tupihrany, která začne hned po tom, co my tady dopovídáme, tak nás potetuješ. Mě, Krouču a asi i Lindu to vypadá. A asi tátu, až se vrátí. Asi i tátu možná. takže nabíhejte na Hero Hero, pokud nás chcete podpořit a vidět. A budeme si u toho povídat, bude to furt takový jakoby rozhovor, podcast, ale... Ale to bude nás toho bude tetovat. Takže asi tak, na úvod. Tupý hrany. Ale vzpomeneš si vlastně vůbec na svoje ježdění? Já už tě jako registruji strašně, nebo na svoje začátky s ježděním, že tě registruji strašně dlouho. A dokážu si představit, že jsi vlastně začal snowboardovat ve chvíli, kdy si to už ani nepamatuješ, že jsi byl jako fakt malý. Že začal jsem snowboardovat tak, že rodiče si mě asi okolo jednoho si mě prostě posílali v Harachově, jakože, že já jsem tam stál. Jediný, co mě drželo, byly ty snowboardové boty, protože jinak bych prostě spadnul. Jsem sotva uměl chodit, no a oni si mě jakože takhle jenom posílali, že tam a zpátky. A... asi jsem se tlemnul, já nevím. To si asi nepamatuješ, ne? Ani. No, nebo... asi ne, no. Takže ty vlastně můžeš říct, že snowboarduješ celý život, protože to, co si nepamatuješ, se nestalo, že jo, a prostě od té furt snowboarduješ. Ale jakože asi ten největší boom, co mě jako nejvíc posunulo, byl v podstatě, jsme jen tak jednou poprvé jeli na Just Ride první, na Ještět, a tam jsem, nevím, kolik mi bylo, 5, a... vůbec jsme jako to nečekali, že jsem prostě zajel tu jízdu, tam jsem právě dal to One Foot Indy poprvé, byl jsem z toho strašně nadšený a vyhrál jsem ty závody, a protože jako by bylo třetí, druhý místo a to už jsem si říkal, že jo, tak to je blbost. No a najednou jakože Matyáš Krejčí a pro mě to byl takovej boom a pak právě jsem se dozvěděl o tom Horsefederu, že jo, a
to mě strašně, jakože jsem si řekl, tak teď už prostě do toho půjdu naplno, že jo. Takže potom, co jsi vyhrál, tak tě Horse Feathers oslovili s nějakou nabídkou spolupráce? Vlastně? Jo, asi jo. Oni oslovili tátu, takže já moc o tom nevím. Tak v 5 letech vyhrát první závod, to docela ujde. To je solidní, to je jakoby, nakopávák. To je ještě předškolní věk, ne vlastně. Jsi ještě nechodil do školy ani ne, už jsi měl medaile na krku, ti cinkali. Ale to je krásný. Ty jsi zmiňoval, že teda oslovili tátu a táta je s tebou vlastně v podstatě všude, že jo, na snowboardu a tak. Ale zároveň mi přijde, že tě jako hodně nechává jezdit svým stylem, svým směrem. Tak do jaký míry vlastně, teď už se to asi jako překlápí, ale ty vlastně ovlivňuješ vlastní snowboarding, jakože chodíš, přicházíš s tím, co budeš dělat za triky a tak, a do jaký míry tě ještě třeba táta musí jako poňouknout v tom, že ti třeba jako poradí, co se máš naučit, protože mně přijde, nebo asi s tím máme zkušenost, že na kempu třeba, když jsou jako mladí kluci, tak vlastně jako nemají ani ponětí o tom, že nějaký triky existují, tak jak to máš ty, už jsi vlastně tak zajetej v tom snowboardingu, že víš, co se chceš naučit a co budeš dělat? To asi úplně, jakože nevím, co bych chtěl nějak dalšího dělat, ale ono to nějak asi přijde, no. Jak si to máš nakoukaný z videí, taky ne? Jo, tak hodně videí mám nakoukaných už vždycky. Okolo 7-8 jsem vždycky chodil, vždycky jsme obědvali a já přitom měl puštěnou X Games. A vždycky jsem koukal na Haldora a tak a prostě plně jsem viděl vzor. To je vtipný, že ty si právě v tom podcastu, co jsi dělal na Horse Feathers asi 2 roky zpátky, tuším, tak ty si tam Haldora říkal, Helgasna uváděl jako svůj největší vzor. Haldor Helgason asi můžeme jenom krátce doplnit. Tak ho popiš, když je to tvůj vzor. No. Ikona úplná. Yeah, no. Totální ikona snowboardingu, něco jak Harlaut na lyžích nebo Sáblíková na rychlobruslích, podle mě. A 2 roky potom, když jsme se společně potkali na Horse Feathers shootingu, tak najednou s tebou Haldor jezdí, natáčí tě, jezdí s tebou na skoky. Teď se s tebou dal fotku na Instagramy. Tak jakoby, jaký to pro tebe byl šok? No vlastně. Já jsem v podstatě jenom ležel v obytňáku a najednou taťka mě, že si mě Haldor dal do příspěvku a já jsem to úplně nepochopil. A byl jsem rád. Nice. No ale počkej, to už jste se znali teda. Jsi nám předběhl, jaký bylo to první setkání. No tak třeba. První setkání bylo to, jak jsme jeli po tom streetu na tu večeři. Jsme byli na streetu právě a pak jsme jeli na večeři. A já volal akorát taťkovi, že jsme z toho přijeli a že teď půjdem na večeři. A pak jsem už viděl jenom, jak se otevírají ty dveře, tak jsem mu to típal. A jakože já jsem vůbec nečekal, že já jsem si říkal, tak ho teď pozdravím. Ale on mě pozdravil dřív než já jeho prej. Hi bro. Já úplně, tak dobrý. Ví, kdo jsem. jak s ním vlastně zvládáš komunikovat? Jak seš na tom s angličtinou? No on už je teď to asi posunutý, ale já vím, že vlastně v tvém věku my jsme se teprve tak nějak začínali učit a zvládneš s tím nějak pokecat aspoň? No, trochu jako jo, ale někdy, když jsem nevěděl, tak jsem mu prostě napsal do překladače a pustil jsem mu to a jako moje angličtina není nějak dobrá. Jo, tak no, to máš taky. Proti kámošům. A to máš ještě čas. To máš čas. Ale tak na druhou stranu asi ve snowboardingu se ti bude hodit, takže jo, proč na tom nemáknout trošku, že abys mohl víc flausit s Haldorem ještě. Ale ty jsi teda zmínil, že jste se potkali teďka na shootingu a zároveň ti Haldor a další světové hvězdy z týmu dělali třeba follow cam, prostě, že tě natáčeli, že jo, jízdu. Jo, Taylor mě jak se cítíš, že za tebou jede takovýhle člověk? Pro mě to bylo jakože strašně takový, jak když jezdíš prostě už se svýma homies, prostě, že to vůbec není takový, jakože, že už se necítíš, a když to je někdo, jakože, koho moc neznáš, že to je někdo, jakože, že to není nějaká bytost neznámá a že prostě jsem si fakt připadal jak za prvý v ráji a připadalo mi to strašně takový zajímavý, že jezdím s hvězdama snowboardingu. Takže jsi z toho nějak nelámal hlavu, že teďka že jsi nervóznější, než bys normálně byl. Ne. Tak to cením. Já bych se asi rozsypal, kdyby zamrál Harlaut. Já furt, pro mě Harlaut je furt jakoby nadpřirozená bytost, i když s ním taky normálně, jakože
se bavím, ale furt je to jakoby představa, že by mě natáčel, to mě teda nikdy nenatáčel, tak představa, že za mnou jede, tak by se mi ty vole klepaly nohy. Tak ono se nám stalo, že vlastně, jo, my jsme jezdili ve trojici, totiž Ethan, já a Haldor jsme jezdili za sebou, že jo. A Ethan najednou jede přede mnou a já měl větší rychlost. Vůbec nevíme, jak to bylo možné při tom, že já jsem malej, že jo. A on prostě, jakože váží víc, tak logicky jede rychleji, že jo. No a tak jedu a najednou vidím, jak on dopadává. Já z trojky najednou dopadávám a vidím ho pod sebou, jak sedí, že jo. A dopad jsem na něj, Haldor to stihnul odskočit i nám a strašně jsme se začali tlemit, ale... Jo, tak je docela v pohodě, že jak sám říkáš, že jsi lehkej, tak to zase tak jako, že na ní dopadneš, se ještě asi dá nějak odpružit. Jo, to bylo v pohodě. Já jsem se o první přelal, jestli on je v pohodě, pak on mě a bylo to v pohodě. Nice. Tyba, já to nechápu, kde jsi bral tu rychlost, protože fakt Maty jezdil ve dne, kdy bylo třeba, kdy byla fakt pomalá ta rychlost a často tam lidi, jak Ethan Morgan, tak třeba já jsem si dal taky pěkný credence. A Maty tam prostě... A k tomu jsem měl ještě slepený prkno s tříbrnkou. Jo, ty jsi měl nějaký úplně punkový prkno. A tam vlastně jsem měl ještě napsaný fear rovná se hovno, že jo, shit. Tak nevím, jak jsi to dělal, jak jsi měl tu rychlost vlastně. Prostě nějakou silou vůle. Asi rychlý brýle. Asi jo. A jaký byly ležaři na shootingu? Dobrý. Svým ružným pohledem se mám zeptat. Jo. Dobrý. Jo. Musíš říct, že jo, tam prosím vás zanem, tak to musíš říct, že v pohodě. Co ty lyže jsi nikdy neskoušel? Lyže. Jednou jsem měl strašnou tendenci je vyzkoušet, že jsem chtěl zkusit beko, ale nikdy jsem nenašel prostě od nikoho freestyleový menší lyže, že jo. Takže jsem se je nevyzkoušel ještě. Nějaký Bigfoot je normálně jezdit. To možná sežene. Kdybys chtěl si zkusit zaližovat v parku, tak zařízím, že nikdy můžu. Ale jako nikdy rovnou tě rodiče vedli ke snowboardingu. No, jakože zkoušel jsem lyžovat a to si vzpomínám, že jsem lyžoval v Harachově, tam jsem strávil hodně dětství, že jo. Tam jsme jezdili s mamkou, s taťkou vždycky, my jsme hráli na Blesk McQueena, že jo. Já jsem vždycky si vybral auto a vždycky jsme za sebou jezdili, taťka to vždycky profrčilo nejrychleji. Já vždycky jsem se snažil za ním vždycky jezdit. Nenechal. No a... A teď už ho zajíždíš, ne? Asi jo. Nevím, jestli v rychlosti, není tady, ale to může říct. Teď to můžeš říct, ne? Trikově bys ho porazil na závodech, myslíš, co? Co? Tačku. Trikově. No jakože, kdyby jsme lítali větší skoky, tak asi jo, protože teď jsme on měl teď zničil se na začátku sezóny záda, že jo? Aha. Takže nemohl moc jako jezdit, skákat. A i tak dal sedmičku na menším kikru ve Vítkách, takže dobrý. No a zpátky k těm lyžím, to, že v tom Harachově prostě my jednou vzali lyže a teďka byl instruktor dřív, takže jakože na lyžích uměl mají freestyleový teďka ve skříni. No a tak mamka a já máme na sobě lyže a mamka se prej ptá, jestli to je dobrý nápad, je nás všechny vzít na lyže, jakože když, já nevím, jestli na tom mamka stála, ale já taky nikdy. A tak jsme najednou jeli a po druhý jízdě se mě mamka ptá, tak co, lyže nebo snowboard? No a tam byla ta hlavní, jakože, hlavní slovo, že jsem řekl snowboard, no. No tak to bylo takový trošku jasný, ne, co řekneš asi. Jo, asi jo, ona mamka s tím jakože počítala, že jo, ale tak se mě radši zeptali. Myslím si, že jako lyžaři to dokážeme zkousnout. Jo, já to ti to jde na tom snowboardu. Kdyby ti to nešlo, tak bych tě ještě to... Ale takhle dobrý si myslím. To je pravda. Ale ta podpora rodičů vlastně asi musela být a musí být doteď úplně skvělá, ne? Protože jako já, hodně, jezdíš skvěle a asi za to můžeš vděčit hlavně jim, ne? Jo, já jako sobě, kdyby sami. Asi taťka jako nejezdil, tak mě to asi ani nebaví jezdit samotnýho, protože vždycky v těch výtahkách jsme jezdili za sebou, že jo, a on, jestli teď zkusím duhu Froněm, tak jsem jí zkusil, on za mnou taky jel Froně. A právě jsme se takhle vždycky betlili a vždycky jsme hráli jakože na prase, že jo. No a prostě ten, kdo třikrát spadnul, tak prostě byl prasa, no. No a takhle jsme hráli a byla to zábava vždycky. To
to je důležitý asi zachovat při těch začátcích hlavně tu zábavu. Jo. Mně se teďka vlastně... V prostředku klidně. To je pravda, no. Jakoby kdykoliv je dobrý zanechat. Ta zábava, proto to asi děláme. To je jasný, ale tak musíš jít nejdřív ochutnout, že jo, na začátku. Ale zároveň já jsem si všiml, jako, že na těch snowboardových akcích a na všech těch eventech se jako pohybuje strašná spousta takhle jako mladých snowboardiáků. Tak jakou tam máte mezi sebou partu? Že sám říká, že bys jako jezdil asi spíš sám, kdybys nejezdil s tátou. Tak máte nějakou jako partu i mezi těma mladýma? Máme dost velkou komunitu právě z Just Ride a různých jako, že závodů. Máme strašně velkou komunitu, že vidím prostě někoho jet a jméno, že jo, prostě aha. Máme tam dobrou komunitu, ale jakože samozřejmě, že tam někdy máš někoho, koho nemáš rád, ale... No jasný. Kylizaře. Jakože... ale jo, máme tam velkou komunitu, že jako ve Vítkovicích mám prostě svůj hud, že jo, a jo. Tam znám skoro každýho, že jo, i starší lidi, že jo, právě tam mám. A jo... A odkud vlastně pocházíš? Je to někde blízko těch Vítkovic? Že vlastně od Vítkovic, já si tě vybavuju, no, tam jako, skoro že vždycky poslední roky, že tam furt seš. No, jsem od Turnova, no. Od Turnova. Teď jsem kamerem dohodil. Je Danda, ne? Polman z Turnova. Ne, ten z Nový Paky. Aha. Tomáš Peklák je z Turnova. A mě ještě zajímá, jaká je vlastně jako atmosféra na těch dětských závodech. Atmosféra, no, ono to spíš už není jako takovej boj mezi dětmama, ale boj mezi rodičema, že to jo, je no. Takový špatný, že teď nebudu jmenovat no, ty jasně. Lidi, ale že no, to tady radši nebudu vytahovat. Jo, no jako chápu, je já to chápu. To takový, jako, že už to moc jako není o dětech, ale že to spíš je o rodičích a kolikrát tam jsou takový porodci už, který moc s tím jako nemají moc zkušenosti a jako Tráňo Froňo je stejný jako Froňo. Hmm. Tak jako, nevím, no. Takže takový nejmůj. Už divný. Tak myslím, že to i takhle jako ve svém věku zaregistruješ vlastně, to je k zamyšlení. Takže posíláme tady rodičům všem vibes, ať se zamyslej sami jo, nad sebou. Ať se vyklidněj trošku. Ale a co ty, takový ty akademie různý a takhle s těma, akademie, že tam je taky spousta dětí, ne? Mě moc jako ty akademie neberou, protože taťka je můj prostě kouč a v tom mám štěstí, no. Uh-huh. Ale nenapadlo by tě, že bys třeba chtěl zkusit. Ty jsi byl vlastně na nějakém kempu, ne? Takovým na Kitchsteinhornu. Jo, tam jezdím už po třetí, tam budu a jo, tam jezdím právě od 8, to jsem vyhrál v těch 5 právě do toho tu jízdu a to jsem tam jel poprvé právě s tím Timonem, jak jsem vám říkal a jel jsem tam se strašně moc dětskama a bylo to dobrý strašně. Užili jsme si to, akorát poslední třetí dny jsem dostal zánět středního ucha, takže potom jsem nemohl jezdit. Ale to se tak stane. Ale to je v pohodě. A tam si to pak užiješ možná tady tím, že tam nemáte ty rodiče, že jo? Jo, ale tam to je strašně fajn, protože jako většinou tam jako potkáš někoho, koho tak nějak znáš a teď jsme tam byli tenhle rok právě a tam jsme byli všichni taková velká parta a jo, byla to sranda. To věřím. Všichni kempy, kde je spousta lidí, jsou super. To Ty vlastně budeš mít kemp, takový minikemp. No tak to můžeš tady to propálit. Vlastně nemusím už propálovat. Ono už to vyjde potom možná skoro. No ne? Vlastně ne. No o víkendu, kdybych chtěl někdo přijet na Matildu, tak mi napište. Přijďte. Ale jak ty to vlastně máš s tím závoděním a s nějakým jako snowboardingem, kam bys to chtěl směřovat? Máš to už, já zase tady jako nechci tě furt podceňovat, ale jako jestli už ve svém věku nad tím vůbec přemýšlíš, kam jako by měly víc tvoje snowboardové kroky. Pořád jako, že mám ten sen, který mám už dlouho, od 7, od 8, že chci si zajet Eagle Games, aspoň jednou. A to je asi můj takovej největší sen, no. Ten máš slopestyle, prostě velký Eagle Games chtěl. Nechtěl bys jít streetovou cestou. No. Mě jako, že moc jako, že streety, raily, prostě jibby mě zase tak moc nebavěj. Mhm. No, spíš jako na skoky jsem, že fakt mě baví se prolítnout, že jo. Čím větší, tím lepší. Jo. Hustý. Ty to máme přesně naopak. Čím větší, tím se bojím. Já se bojím. Se taky bojím. Takže streety si třeba nikdy nejezdil ani? Streety, jo. Když byl covid, tak jsme nejvíc jakože jeli streety a to mám v několika videích na Instagramu. A tam mám právě jeden street, kde jezdíme ve skateparku, jsme jezdili
protože bylo strašně nakydáno. A pak jsme ještě přeskakovali altánek, takže to bylo taky dobrý. Já to jsem viděl, tak proskakovali. Já to zase viděl, proskakovali jsme takovým okýnkem. A jo, to bylo zábavný, akorát taťka se potom o mě bal, tak řekl, že v navijaku už došla šťáva. Zalhal takhle. No, protože jsem, já už jsem tam skákal jakože backsideový troky, což jsem v tu dobu vůbec neuměl a prostě jsem je strašně chtěl dát, že, že to chci do videa. Jo, tam mám pocit, že tam byl takový malej dopádek postavený a jo, že ty se skákal za něj. Já to přelítával. Že bylo vidět, jak máš rád ten airtime, tak jsi to i z nějakého altánku tam poctivě užíval. Ale děje se to často, že má třeba táta o tebe strach i při nějakým triku a trošku ti ho chce ještě zakázat? Jakože často asi ne, protože taťka jako s tím je v pohodě, ale občas se jako řekne takový protože jednou jsem si málem o tojtojky dal hlavou, že jo, když jsem přesto dělal handplan. A tam jsem si dal hlavou. Ale pak jsem se hned jako zvednul, že jo, a bylo to v pohodě a on to tam je na videu. Už se na to vyser. A já, tak na to seru. Tohle musí znít bizarně pro lidi, co nebyli ve Vítkovicích na Shred Vacationu, že jo, kde je tojtojka postavená jako překážka. Skok, reálna. Jo, tam máš tam skok a přesto dvě tojtojky a potom tak. Dopad a přesto jsem skákal. Jenom bychom to uvedli na pravou míru, že jsi neskákal někde do tojtojky jen tak na louce. Mně přijde zajímavý, že to vlastně je hrozně těžký, že jo, asi z pozice táty lomeno kouče to tak nějak ukočírovat, nějaký svůj strach a tak. Jsme vlastně řešili s Richardem, víte, jestli se bojí o děti a tak. Na druhou stranu, ty, na to, že je ti 11, tak mi přijde, že to máš jako dost v hlavě srovnaný a že třeba vlastně na tom shootingu si tátu neměl, že jo, a vlastně jsi tam byl takovej, jako že jsi jezdil sám, ne, jako, ale nějak jsi to odhadoval všechno, dával si, naučil ses nějaký i triky. Jo, tak jakože já... Ale neskoušel si tripla hned. No, ne. Tak jakože já jsem jako od malička, jako protože mi rodiče jakože nějak nedávali, že jo, jakože zarachy a tak, nechávali mi strašnou volnost, takže jsem jako odjak živa zvyklý, že prostě někde nejsem s rodičema, že jo, že prostě nejsem jejich myška malá, prostě, takže jsem na to tak naučený, že právě už v těch 6 jsem jel sám do toho Rakouska, jenom jakože tam byla Pája Papája, jestli znáte, no, a to se o nás starala vždycky. Takže to je taková naše teta. Je krásný. Takže jí zdravím. Zdravím, nejde. Hele, a kromě parku láká tě třeba i backcountry, nějaký prašánek? Protože právě na horsefeathers shootingu nám taky nakydalo, že jo? A hned to tam posílal úplně jakože bez strachu. Ne, že by mě to jako nebavilo, ale radši si fakt zaskáču prostě skoky urovnaný a ale myslím, že do toho dojdu, kdy mě bude bavit sprášit. To věřím. Do toho mě přijede každý dřív nebo později. Já jsem vždycky říkal, že se ale já mám vždycky prašany spojený s tím, že mě to nejede a strašně rychle se zabořuju. A jakože jednou jsme byli v Rakousku a tam jsem se kvůli tomu dvakrát ztratil, takže úplně... Zmizel v dešti. No, prostě jsem tam padal pořád a když prostě spadneš v prašanu, tak víte, jak to no, je. Jasně, no. Tak chce nějakého sponzora na vosk. Přesně tak, tady házíme zase udičku nahazujem. Teď se to tak zrovna i hodí, ale že vzhledem k tomu, jaký máš úspěchy a jak, na jakém seš levelu ježdění, tak už vlastně se k tobě otáčejí i sponzoři čelem, tak jak vlastně probíhá komunikace, co všechno seš schopnej si s nima třeba domluvit sám a kdy už tě vlastně musí krejt záda táta a tak, jak do jaký míry vlastně třeba můžeš to stáhnout tom, klidně na ten horsefeathers. V tomhle tom budu upřímný a že v tomhle tom jsem úplně neschopnej, protože většina jako sponzorů se dohadujou přes tačku a přes mamku, že jo, takže myslím, já v tom že moc docela... jako jsem, jo, to je vůbec já jsem v docela pohodě, jsem mimo, jakože. Já si taky myslím. Nicméně teď jsi zrovna říkal, že jsi byl na nějakém shootingu, ne? Že jsi fotil produkty dokonce. Jo, budeš model on to v jako, jsem model. Jsi model, ono to jakože není úplně jakože shooting, to je prostě, že jedem
do Plzně, že jo, za hor s vedrákama a tam prostě fotíme jarní kolekci nebo jarní sletní a tak, že jo. Takže prostě budeš prostě jenom modeling. Tam fotíme, ano. Můžeš, do katalogu můžeme prostě. Můžem prostě přidat tady do, ty, do toho výčtu, co všechno model. Děláš, ještě modela, samozřejmě. Mě to nebaví občas, jakože, nevím, bolí mě nohy vždycky. Radši by skákal někde, jo, než jo, než stál. Jo, ale v pohodě, že jo. A salto tam nemůžeš třeba parkoury nějakým předvíst? Mm-mm. Nebo neptal jsem se na to. No tak ti musíš přijít, já si myslím, že musím být nadšený z toho. Přesně, kdo nemá rád salto. Ale já jsem se chtěl vlastně zeptat, co tě pak nejvíc baví v létě, ale to už si otevřel v létě, jakože pak to je asi wake. A teda, tak počkej, že, jak jsi říkal, jako, parkour. Parkour je takový univerzální, aha, ale když fakt léto, tak to je wake. No. A teď jsem jakože začal jezdit na freestyleových bruslích a to mě taky začalo chytat, tam jezdím, teď jezdím takovej, jakože dohromady týden a tak jsem se jakože učil různý grindy a tak, ale právě, že to je jediný sport, jakože na betonu, když, kde máš něco jakože pod nohama, že tam je jediný, co, v čem si věřím, že dám jakože nějaký salto, že jo, že jako skate těžký musíš chytat, kolo, za rok neumím ani 180. A to je těžký BMX kolice. Jo, je těžký. Takže no, chceš a udělat salto na bruslích. Takže na bruslích mě to asi tak nejvíc láká. Ale je nějaký den třeba, kdy nic neděláš, kdy dokážeš být v klidu a nejít prostě sportovat. Den, to zní kdy jako, nic nedělám. Jako, že furt něco děláš. No, jakože dělám toho dost. Když jsi naposled neudělal salto během dne? Včera jsem byl v operáně, předevčírem taky. Já nevím. Ono, já mám strašně dobrý kámoše. Asi úplně nebudu říkat jméno, ale můžeš. Lukáš, kámoš. Čau, ten má strašně skvělou jakože trampošku a tam má jakože gymnastickou za 100 000, že jo, trampolínu a my se jakože nejvíc vídáme dost často a tam právě jakože že chodím vždycky skákat a vždycky on něco hecne, já něco hecnu a já u něj mám jakože obdiv, protože on je strašně vysoký, on je třeba tak o 3 hlavy větší, že jo. A přesto je skoro tak těžký, ale přesto jakože tak stejně starý jako já, aha, ale je fakt jako vysoký a že to on co dokáže, tak jakože mám obdiv u něj. Jako přece jenom vysoký lidi, jakože můžou mít v tomhle problém, že jo. Jakože no, já rotovat už double. Na trampolíně. A jo, já jsem tak se na lyžích, jo, ale na trampolíně nějak moc ne, to se bojíme. Vždycky jsem lítal vedle trampolíny, už radši tam nalezu moc. Nebo vůbec. Ale když jdeš vlastně dělat nějaký takhle letní sport, tak do jaký míry přemýšlíš nad tím, že se chceš naučit nějaký trik, který pak chceš přenést na sníh, na ten snowboard? Nebo to máš poměrně rozdělený a nějak to nekombinuješ. Hodně to mám jakože právě v parkouru a ve snowboardu, že akorát jedna věc ještě, že snowboard jsem strašně zradil, že jsem první double zkusil na vejku a ne na snowboardu. Jo, to jsem věděl. Na vejku, teď jsem se vypnul, že jo, dával mi central. A takže jakože asi fakt mám jít na snowboard, zkoušet první double. To mi tak nějak asi řeklo. No a jo, teď zpátky k tomu parkouru, že teď už jakože hodně dávám různý double, že 360 a pak potom back of double, že jo. A takže to jsem si pak řekl, že jako na snowboardu sice mám desku pod nohama, ale nemůže to být zase tak těžký, akorát můj největší strach je to, že když dělám jenom back row, takže já ho přetáčím do backside rodea, tudíž abych nedopadl devade a nesekl se mi to. Což je jediný asi, čeho se bojím, jakože myslím, že to dorotuju, to jakože určitě, ale bojím se jen dopadu. Chci si počkej na nějaký ideální podmínky, ne? Když do Prašanu to chci skákat. Do Prašánku nebo nějaký jarní slešík pořádný. Jo, teď pojedem vlastně snad do Bengru. Takže tam
to zkusím asi. To potrénuješ a pak to přijde velice rychle, si myslím. Ty už to vlastně na tom shootingu si pamatuju, že jsi měl nějaký myšlenky na to, že jo? Měl jsem double, no, ale... No, ale to tam bylo zrovna úplný flatlight, nebylo vidět, jakoby tam nebylo vidět ani odkud se rozjížděl na ten skok pomalu. Teď Ethan, že jo, si dával potom do storíčka, jak jsem se proletěl úplně brutálně tam. Tam se dobře prolí, takže si myslím, že to je jenom otázka času a přesně jak říkáš, ty sporty všechny, co děláš, si myslím, že jsou skvělá průprava a máš asi dobrou orientaci. Jo, hlavně takže ten parkour mi do toho teda pomáhá, jo. Protože jako různý rotace, doubly, tak v tom to je lepší, no. A třeba ten wake, cítíš tam nějakou, třeba nevím, co se týče jibování, nebo asi jiboješ na wake? Jibování mě víc baví na wakeu teda, jo? Než skoky. Teď mě nedávno začalo víc bavit jibování, že fakt jsem si začal jezdit víc překážky a vůbec, když se neskáče, tak mám mnohem větší, jakože mnohem víc vydržím na tom vejku. A dřív jsem to jako měl prostě skákání, ale teď mě víc začalo bavit jibovat, že jako různě přeskakovat duhu a takovýhle věci, že takový kravinky jenom. A to mě začalo možná bavit víc než skákání. Tak ono na tom vejku je trošku nevýhoda vlastně, že tam máš placatej dopad, jak nám říkal i Patrik. Jo. Že proti snowboardu, kde si užíváš ty plynulý hezký dopátky, tak tady je to takový na placku, ne? Trošku. Jo. Jakože kolikrát se mi stalo, že mě potom bolelo koleno i, ale to je stejný jako v parkouru, že jo, tam taky dopadá, dáš placky a kolikrát skáčeš velký dropy, 3 metry klidně. Máš pak třeba problém po létě stráveným na vejku, problém vlastně si zase zvyknout na jízdu na sněhu a třeba na ty dopady, které jsou skupce. Třeba to mám kvůli skateu, tak mi to hodně dělá problém, protože já na skateu jezdím na druhou nohu, já jezdím na pravou. A mezi tím, co na jakože vejku a snowboardu, jezdím na levou. A že bych si plet skate a vejk, to ne, protože tam mě prostě drží špagát. A mezi tím, co na tom snowboardu jsem teď byl na začátku právě zimy, úplně první ježdění, tak to jsme byli na nějakým jamu prostě jenom a tam jsem měl pořád tendenci dělat switchový froň, jo. A pak mi došlo, že jezdím na druhou nohu. Ale to je na druhou stranu krásný omyl, ne? Protože je to jakože dobrý omyl, ale právě, že mi to pro to vůbec nešlo. Ne? Ok. Ale tak třeba časem. A cítíš třeba na snowboardu nebo na vejku nějakou výhodu v tom právě, že máš ty nohy otočený na tom skateu, že pak už ti to nedělá takový problém jezdit třeba na switch, na snowboardu? Já nevím, jakože mezi tím, co na skateu se mi to docela hodí, že ten switch se mi jako docela dobře jezdí ještě, ale ten snowboard mi to nějak asi nezlepšilo. Tak to přijde určitě. Já se taky myslím. Ale jinak, můžu ještě? Jo, jasně. Ale jinak ještě ohledně toho vejku a snowboardu, tak znám docela dost dětí, který už fakt mají jakože ten wake spíš jako větší prioritu a na začátku prostě, když jeli závody, tak se takhle drželi a prostě když skákali trojku, tak dělali tohle, že se podávali lana, že jo. Mm-hmm. Takže... A to se nedělá, ne? Ne, počkej, dělá? Na wakeu se podává lano, jasně, no. Ale že... Že to dělá na snowboardu. No, že právě na snowboardu se takhle drželi a zkoušeli to na závodech. No a měli právě imaginární lano, přesně. Že jezdili jste někdy na takovém tom vlíčku, kde si musíš, jakoby je to jenom prostě ocelový lanko, který jezdí do kola a ty si tam na to nacvakneš takovou kotvičku, kterou pak po cestě dolů si musíš obmotat kolem těla, takže ty máš prostě takový malý dřívko a prostě špagát obmotaný kolem břicha. To jsem právě nebyl, ale někde vždycky na Šumavě bylo to úplně šílený, vždycky jsem se bál, že se do toho zamotám totálně. No takhle se dřív jezdilo normálně, že? No ano, asi jo. A vždycky o tom někde vypráví, já vlastně jsem rád, že jsem to možná nezažil. No to bylo fakt hrozný. To už snad neexistuje, nějaká horská kvil, ne, nevím, nějak něco na Šumavě, no. Zadov existuje. Opravte mě, když tak Zadov komentář. Existuje na Šumavě. Jo, vím. Jako nebo co tě Kateřina Neumannová. Cool. Ale chtěl bys teda kombinovat kariéru ve více sportech? Dokážeš si to představit? Třeba... Vlastně tak jako v zimě víme, co by to bylo. Tak co bys k tomu dodal v létě, kdyby ses měl teda rozhodnout pro jednu věc? Pro jednu věc?
To je docela takový těžký. No, to chápu. To je takový... Tak ne, že bys pustil tu další věc, ale že bys prostě opravdu se snažil třeba jezdit závody nebo něco natáčet, no, ať už jako parkouru nebo na parkour vodíku. Mám spíš takový, jakože sedím doma, je hezky, tak půjdu si prostě někam zaskákat, že jo. Ale wake asi je víc jako na ty závody, tudíž asi wake, protože parkour mě moc závody jakože nebaví, jsem je šel asi dvakrát a takže moc mě nebaví. Na nich jsem byl druhej a... No až druhej, no, to ale, nebaví. Ale to, ale možná jsem jel jenom jedny, asi jen jedny, no. A na wake jsi byl na závodech nějaký? Na wake, jo, jo. To víckrát, to jsem byl, to jsme minulý rok objížděli celou tour a tam jsem byl asi dvakrát první, to už si nepamatuju a jo, tam to je fajn taky. Hmm, tam je vlastně problém s těma závodama, že jich je teďka málo, ne? Jak říkal Patrik vlastně, že to tak jo, nějak jo, se teď se nějak ty závody jako moc jako už nejedou na vejku s dětma, ale nevím, no, teď bylo akorát mistrovství České republiky a to jsem nejel, to se mi nechtělo. To jsem se akorát vracel z Merkuru a tam právě jsem přišel na to, že mě víc baví asi jibovat, no. Pojďme se přesunout ze sportu k vaření, protože tvůj táta na tebe prásknul, že vaříš rád asijský pálivý jídla. Jo. Mám docela rád jakože pálivý a nejvíc jako věci, co vařím, já si docela na tom ujíždím na vzhledu i. A jakože dělám různý rámeny a takovýhle jako asijský věci, že si dám, že dám smažený nudle, že jo, do rýžového papíru. A... Nechceš nám uvařit? Klidně, kromě toho, že nás potetuješ, my jsme tě takhle využili a zneužili a na všechno. No, asi právě si takhle dělám jakože různý obložený talíře právě s těmahle, jakože, že si třeba dám jako různě vajíčka, jedno tekutý, jedno normální, volský oko, k tomu tady slaninku, tady uvnitř ten právě rámen a jako k tomu sushi si takhle dám dozadu ještě. A... To je krásný. Spousta mých vrstevníků ty volají rohlíky. A baví mě to strašně, protože... A vajíčka si umí vařit a ty tady v 11 letech. Jakože kolikrát strašně baví si i jenom jít vařit. Jakože, že si prostě řeknu, mám hlad, ale chci se jít vařit. Protože to ještě nemám, jak třeba mamka, že musí vařit každý den, že jo? No, asi no. Super. Takže právě, že uvaříš naopak mamce nebo rodičům. Jsem, no, jednou jsem vařil mamce i celý rodině, jako jsem vařil jídlo. A to takhle dělal... ty vaříš jenom výhradně pro sebe. No, jakože víc, jo, no. A to jsem dělal kuře generála, co se to jmenuje. A je to v podstatě kuře obalený v takový, vím, jakože těstíčku, který máš takovou sladkou pálivou omáčkou se sezamem a to máš s rýží, takhle máš rýži, na tom máš to maso a k tomu to máš politý tou omáčkou a sezamem posypaný. Jak by řekl Faras, přestaň mluvit, nebo se utopím ve vlastních slinách. A vaříš někdy i na cestách v obědňáku? Vy s tátou často jezdíte, že jo, po Česku? No, ne, protože já dělám strašný bordel, když vařím. Jakože asi umím vařit, vím, že to smrdí teď samochvalou, ale... Jakože asi umím vařit, ale dělám strašný bordel. Aha. Protože kolikrát prostě mamka přijde domů a říká, ty zase vařil? A já, no, jo, asi jo, no. I taťka kolikrát, no, co je to strašný výbuch. I když já to třeba ani tolikrát nevidím, ale mamka pozná každý dobek. No, je to hrozně jednoduchý udělat bordel uvaření. Je? Mě to taky Linda říká, je těžký že ne, to že nemůžu průběžně uklízet a takhle, já ne, no nemůžu průběžně uklízet, když vařím tu chvíli. No a k tomu ještě já vařím, že a k tomu já ještě dělám tu slaninu, tady párky, tady máš, dělám ještě k tomu ty slaninu, párky, tady máš vajíčko, se ti dělá, tady se ti dělá voda. Právě, no a nemůžeš něco převařit nebo něco spálit, musíš se soustředit na to 100%, tak prostě miska nějaká špinavá počka. Ještě pak vynáležíš hrozný energie do toho vaření a už se ti strašně chce uklidit, jo? No, ne asi. A co jsi dělal ještě teda? A ještě jsem dělal ty, jak se to jmenuje, teď nevím, jakože dělal jsem snídani, kterou máš jakože
takovej toast máš a v tom máš slaninu, salát, potom v tom máš vajíčko, že jo, takový. A toast se slaninu. Ztracený vajíčko v tom máš, ztracený vejce a máš to politý holandskou omáčkou a to máš přiklopený dalším tím a to se, to se taťkovi zbíjalo silně, že prej... Ale nedal jsem mu, protože jsi si udělal prej, sebe, že jo? Ne, dělal jsem Lauře sestře, že jo, a mamce, tak to jsem dělal a taťka, že by si poprvé snad dal snídani. Já taťka vlastně říkal, to tak znělo, že trošku snídá před spaním vlastně. No, on snídá před spaním. A mě ještě jsem se zapomněl na to zeptat. Ale jak často jezdíte, že jo, s tátou obecňákem po různých akcích, teď jsme se třeba potkali, že jo, na Bukovce na jaře, tak jak to vlastně zvládáš s tím, že vlastně spousta těch kluků, co se kterými jako přes den jezdíš, tak se prostě večer ožere jako praze a zároveň ty jako často tam i jako seš, že jo, večer, jak to zvládáš vnímat to, že se tam promění ty lidi v hovada? No, tak... Ty hovada, jakože mě to jakože ani zas tak nevadí, když to tak vezmu. Já jsem jakože na to prostředí mi jako nejsem nějak háklivej, ale rozhodně jako se v tom necítím nejlíp. To chápu. Ale asi v pohodě to vnímám. No. A nemění se ti názory na ty lidi, jo? Když ne. Nevím. Prostě každý k tomu dojde, že si to vlastně dá pár skleníček, možná i víc, že jo? Dobrý nadhled. Hele, a ty zároveň děláš grafiku taky. Máš nějaký program svůj, to jsi mi ukazoval, že na iPadu si různě děláš návrhy, kreslení, log, všeho možného, tetuješ. Jo, kreslím právě takový jakože pop arty spíš a takový jakože moc jakože nereální věci, že vůbec jakože lidi neumím kreslit a tak. Spíš takový jakože různý věci, jakože anime občas jsem tam a různý takový jakože věci třeba, že vezmu, nevím, třeba Lízu a spojím ji s nějakým efektem, který se teď dělá prostě na TikToku třeba a já sleduju jednoho týpka, který strašně hezky kreslí a od něj si beru strašnou inspiraci, že vůbec jakože ty fixy jsem začal používat, co on má, vůbec nějaký ty pop-arty jsem od něj zkoušel a tím jsem se jako vůbec naučil to všechno, tak nějak. Jak sobě vlastně tyhle ty talenty objevuješ? Mě zajímá, jako když jsi zjistil, že vlastně umíš vařit. Vaření? Obecně, což je, protože děláš strašně moc vlastně věcí na to, jaký máš malý, útlej věk. Tak... Vůbec jakože vaření, na to jsem přišel, jakože ani nepřišel spíš. Prostě to bylo takový, jen jednou jsem měl prostě hlad a viděl jsem prostě, jsem se koukal prostě na takový videa, jak strašně někdo hezky vaří, že to je úplně takový jakože smooth, takový, že máš chuť prostě vařit. Jak snowboarding prostě. No jo, něco, jak když dáš hezký prostě trik, třeba trojku úplně s tím s tweakit grabem, že jo, indy, že to tweakitneš. A tak jsem si řekl prostě, že prostě neskusit něco takového uvařit, že jo, a tak jsem si něco uvařil a vypadalo to docela hezky. Ale ten bordel nevypadal hezky teda. A jakože kreslení, to buď mě nejvíc asi rozkreslilo, tak když jsem dostal nový fixy. V podstatě jsem si přál ty fixy, protože jedna stojí stovku a to je docela dost přece jenom na fixy. A přece jenom asi jeden obraz neuděláš úplně z jedné fixy. Takže jsem si první jako dvě koupil sám. A to jsem začal dělat jenom glitch efekt, to je v podstatě, že dáváš, že máš tady pruh černý a děláš tady, že tady máš modrý a červený a ty děláš mezi tím takový jakože čárky. A ono to vypadá tak jakože, když se to seká ten obrázek. A to jsem právě zkoušel jako první, na to jsem si koupil jenom černou, bílou a pak jsem si dokupoval ještě modrou a červenou. A to jsem právě na to kupoval a pak mi přišlo narozeniny, že jo, 10, kdy mi bylo a tam jsem se právě po babičce jsem se zeptal, nebo jakože to jsem se ani neptal, pro mě to spíš bylo takový jako překvápko, že jsem pořád o tom mamce básnil, že jakože koukej, tyhle si fixy jsou tak dobrý, můžou ti vyschnout, pak je napumpuješ a jsou zase v pohodě, že to jsou takový jakože nesmrtelný. V podstatě tekovací fixy to jsou a děláš právě, že jenom v tom máš barvu, ale škoda, že nejsou doplňovací.
ale to by asi tý značce dost uškodilo jako peněžně, že jo. A tak jsem je dostal a byl jsem z toho strašně rád, protože se mi odemkly zase nové možnosti a pak jsem zkoumal, na jaký papír budou nejlepší. Pak jsem objevil takový kartonový papír, ten jsem si začal kupovat a vůbec musím poděkovat jedné paní v papírnictví, ta mi v tom dost pomáhala, že slevy mi dávala, protože viděla, že jsem tam fakt jako pravidelně chodil, že ty čtvrtky, prostě jakože jedna, ta hnědá, stála 10 korun, že jo, což je docela dost jako na takovou čtvrtku, na kus papíru. Zovat na kůru, kus stromu. Tak prostě jsem si řekl, ona mi řekla, že jako nádám ti až za 4, že jo, a to bylo pro mě jakože docela dobrý, jakož jsem pořád dítě a úplně jakože peníze jako úplně nemám. Že jsem tam něco dostanu od rodičů. No to chápu. A hlavně jsem strašně utratil peníze jednu chvíli, když jsem to období moc nemám rád. Prostě jsem měl takovýho kámoše, takovýho idiota trochu. No. To se stane. To jsme možná nějaký měli. Já jsem taky zažil nějaký takový. Jakože byl to strašný idiot. To teďka vám potom o něm povypráví. Tak stane čočku ještě. No pak jsi teda začal taky tetovat, ale to jsme si říkali, že proberem, tetovat to proberem během tetování, protože to vypadá, že nás teda opravdu... Můžu říct jenom něco strašně rychlého, že tetovat jsem začal vůbec jakože úplně random, že v 6 nebo v 7. Mě taťka řekl prostě, hele, vytetujme něco. A tak já jsem si nakreslil takovýho ducha, strašně jednoduchýho, jestli víš, byla taková pohádka, co nakreslil Matýsek. Já jsem se na to strašně jako malej koukal, že oni tě tam učili kreslit věci. Jakože třeba duchy, hady, chobotnice. A já prostě jsem si řekl, že nakreslím ducha. Tak jsem ho nakreslil a teďka, že to je takový jako docela vtipný, jakože jako prostě obrázek, že jo. A vypadalo to fakt docela jako duch. No a první to začalo tím, že jsem si vzal tu jehlu a tu jsem mu úplně zabodnul do kůže. Takže ho to strašně bolelo. No a pak jsem to nějak asi zvládnul a měl oteklou strašně nohu, pokud se, jako, pokud vím. A pak si tetoval ještě někoho? Jo, taťkovýho kámoše z vejku právě. A už ses to naučil, že to nezabudneš jo, úplně? A tomu jsem, jo, naučil. Předtím jsem se začal bát trošku. A ještě to, teďka právě měl mezi tím ještě jednu kérku a tu jsem mu už udělal dobře, že jsem udělal takovou raketu, jakože, která má jakože... Je to jenom 2D, je to 2D, když tam máš jenom takhle rovně obrázek, ne? Jo. No, tak právě takovou raketu, že to je taková raketa, která má jako takovou tu držku, že jo, a obličej. No a to něco jako z Mária, jestli víš, jak jsou takový rakety. Jasně. No a tak tu. A takovou poměněnou. Jistý. A pak jsem právě tomu kámošovi dělal takovou rybu. A tam jakože, jestli víš, jsou to takový ryby, které žijou úplně dole, jak mají to světýlko. Žaboškle by, ne? Já nevím. Jo, a mají to právě světýlko. No a mají to světýlko, ale místo toho světýlka, abych tam udělal tečku, tak jsem udělal cernu, že jo. Jakože. No a to je asi tak nějak všechno, tak jsem teďko vytetoval zmrzlinu, no. Tak jsem zvědavej, co vymyslíme my. Přesně, taky jsem zvědavej. Já teda vůbec nevím. Já taky ne. Uvidíme, bude to minimálně zábava. My budeme pokračovat na herohero.co/tupihrany. Díky moc všem, co tam zabrousej a poslechnou si další pokračování tady tohohle podcastu. A my moc díky, Maty, že jsi dorazil. Taky děkuju. Budem sledovat tvoji cestu, tak sledujte Maty Snow na Instagramech a všude, kde můžete. Tak držíme palce. Jo, a já děkuji hlavně za pozvání, pro mě to bylo wow. Nemáš zbyt začení. Děkuji. Za mě bylo super. Tak jo, mějte se všichni fajn. Ahoj. Díky, ahoj. Ahoj. Dobrý den.